Vlastně v naší společnosti mám pocit, že je teď takový jako kult pozitivismu. Mm. Všechno je jako zen a dobrý. A já jsem zjistila, že pro mě je úplně nejlepší, když se jako fakt naseru. Ta zlost a tady tyhle ty temné emoce tomu dali tu sílu, nebo jakoby tu sílu toho rozhodnutí. To je super, že to zmiňuješ, protože my se zrovna jako toho vzteku, že my se mu vyhýbáme, my se ho bojíme, my si říkáme, že to není hezká emoce, obtěžuje nás to, obtěžuje to naše okolí. A to, o čem mluvíš ty, je takový, že nasedneme na tu vlnu toho vzteku a využijeme to k pozitivní akci. Mm-hmm. No, jako zcela konkrétně, jako mě ten vztek dostal i teď vlastně, my jsme, jak Denisa říkala na začátku, jak jsme na Malorce. A vlastně to rozhodnutí tady odcestovat přišlo v říjnu 2020, kdy jako se začalo ohlašovat, že vlastně v Česku pravděpodobně nastane ten podzimní lockdown. Až mě to už jako úplně tak naštvalo, že jsem se z toho jako vysuřila, že prostě jako takhle já to nechci. A koupila jsem letenky a tak se mi ulevilo. Co jsem si v průběhu toho roku předtím přála a představovala, tak najednou se to zhmotnilo. Pokud chceš žít život, který tě baví, který ti dává smysl a který je přínosem nejen pro tebe, ale i pro ostatní, pak neváhej a vstup se mnou do programu Jak žít své sny. Čím dříve se přihlásíš, tím více získáš.